Tak dobrý den. Kromě mnoha pochvalných reakcí na své recenze o Jetin, mám samozřejmě i nějaké reakce kritické. Někteří z vás mi psali, že bych neměl kecat o věcech, kterým nerozumím, a najít si nějakou pořádnou práci. Tak ano, s radostí zvolil jsem si tu, která mě vždycky lákala. V práci po mně chtěli, abych natočil bazarové video o Škodě Kodiaq. Já jsem jim na to řekl, cituji, ne. Časopis má zhruba formát A4, jo, takže jako mnoho jiných dokumentů. A podívejte se, A4 se prostě do přihrádky Kodiaqu nevejde. Vidíte? Úplně něco jiného. A4 s obrovskou rezervou. Samozřejmě se k tomu volantu přitáhne, tím ztratí oporu, začne v tom takhle lítat, to je jasný. To jsou všechny ty auta, co skončí na poli, to jsou ty lidi, co v tom leželi. Jo. To si myslí, Ježíš, co je to za Tatara? Proč nám najednou lítají věci v kufru, všechno v tom autě letí dozadu? Stát na tom jak na rýči. Absolutně, prostě rvi ho, vykašli se na cit, ano, a teď to tam fedruje prostě. Ježiši Krista. Takový ty autaři, co mají různé zpětky, blablabla, mrtka malá, je to tam asi vystřihnete. V tuhle chvíli všichni vyděláte takový to ha, to jistě z Aček auto 80 tisíc, ha. Už vás úplně slyším, co se všechno vytlemujete. Sakra, tohle je taky blbost. Táta toho dítěte pak může dopadnout nějak takhle. Halo, pusťte mě někdo, já chci točit video o Fabii Kombi. Tak, takže si rovnou ukážeme to nejpodstatnější. To jsem zvědavý, co z toho vyleze, no. Tady už máme ty starší motory, tak to jsem zvědavý, no. Dobrá, tak počkáme, co kluci naměřili. Ale jelikož mě to asi odfoukne, tak si to řekneme v autě. Jo, je to tam, nejsem debil. Naše rubrika bývá někdy hovorově nazývána o Jetiny pod lupou. Takže pod lupou dneska nebudu já, ale Škoda Yeti. Jo, a podívejte se, jak tohle auto úplně s klidem. Schválně jsem to nejel úplně blbě. Offroadáci řvou, no to je debil. Podívejte se, jak to skřížil. Ale nic. Ani to tady s náma uvnitř se nepřeklopilo. Ty nápravy pod tím autem pracují, jako by tam žádný stabilizátor nebyl. Jako i opatrná teta Květa, která jinak v každém nájezdu na hlavní zdržuje auta za sebou, že na ní troubí. V nájezdu na dálnici prostě není schopná se připojit, tak radši po té dálnici nejezdí. Tak když taková teta Květa začne jezdit elektromobilem, tak se z ní stane prostě štíka a suverénní řidič. To je opravdu na těch elektromobilech úžasné, jak tam není žádná prodleva a ve chvíli, kdy na to šlápnete, v tu chvíli to jede. Takže prosím tě, Dorino, jak jsme se bavili, jo? Ty seš chytrá ovce, takže nešahat tamhle na to tlačítko, to by ses otevřela, vidíš, no přesně na to, tak, ano, vidíš ho, tak přesně na to nešahej, tak a světlo ti nechám svítit. Ale to netočte, to je takový jako násilný. No tak kam je zaženem, kde je máme v rohu? To je ta růžová, jo? No, tak dovnitř, šup růžovko. Šup. No, tak je tam zkusme hnát takhle. To obvykle už bývá pochytaný, víš? Když tak Michal půjde chytat s náma. Tadyhle od tam nemůžou. No berám, to je berám. No. Hele, Michale, pojď sem, pojď nám je pomoct manévrovat tamhle do toho. To vůbec nemůžete, nic takovýho, tam musíte. Teď nesmíme promeškat tohle. Ani náhodou. Hopla, tak. Tak jo. Co si zakrýváš? On si zakrývá tlapkou v oči. Že takhle. To si snad děláš srandu, koukej to vypojit, víš co, dneska stojí elektřina. No, ale když je to moje práce, tak si ty náklady samozřejmě zaplatím. No jasně, že zaplatíš, ale mě zvednou zálohy, ty odejdeš za nějakou courou a mě tady pak zůstanou ty zálohy. Jo, tak dobře, promiň. Takže
Tak.